bych chtěla moc poděkovat z tohoto místa všem, kteří se na přípravě této výstavy jakkoliv podíleli. A chtěla bych moc poděkovat všem půjčitelům, kteří byli ochotni zapůjčit skvosty ze svých sbírek a podělit se o ně s návštěvnickou veřejností. Nechci tady dlouho mluvit, protože program máme pestrý. Jenom chci říci něco k důvodu vzniku této výstavy. Jsou to dvě životní jubilea, a sice 140. výročí narození Rudolfa Weyricha a 60. výročí úmrtí Maxe Švabinského, které si v letošním roce připomínáme. A pak takovým dalším důvodem byla možnost si půjčit právě některá mimořádná díla. Nebudu dál mluvit, ráda bych vás s kolegyní, s paní doktorkou Ludmilou Maršovou Kesslgruberovou, která je kurátorkou této výstavy, pozvala dál. A jenom řeknu, že nechceme zbytečně unavovat nějakými daty a podrobnostmi. Chceme tu vernisáž pojmout spíš jako možnost se setkat nad těmi nádhernými díly, popovídat si třeba s lidmi, kteří o těch obrazech vědí víc než jiní. A já sama tedy bych chtěla, aby jsme tady třeba vyprávěli spíš příběhy některých těch děl, které jsou mimořádné. Ten první vlastně už zmínila paní ředitelka, že tedy ta výstava se uskutečnila při příležitosti jubileji těchto dvou mužů. Mužů umělců, jejichž životy se zcela pozoruhodným způsobem prolnuly. A já chci věřit, že to bylo ve skutečnosti i inspirativní a věřím tomu, byť to prolnutí nebylo vždy zcela, řekněme, ozářené duhou. To je první důvod dál. Dalším důvodem, nebo další mimořádnou stránkou, je skutečnost, že tady můžete vidět díla, která byla velmi dlouho nevystavená, o tom bude ještě řeč, i více než 100 let. Pak tady můžete vidět díla, která nebyla nikdy vystavená. Další moment, na který jsem chtěla upozornit, skutečně velmi podstatná část té kolekce je ze soukromých sbírek. To znamená, jsou to díla, která jsou divácky potom špatně dostupná. No a poslední moment, ta výstava je celkem rozsáhlá, ona se tedy neodehrává pod jednou střechou, ale pod střechami dvěma, jak už taky tady o tom byla řeč. Ale každopádně její součástí je téměř 120 uměleckých prací. Ahoj. V každém případě Maximilian Švabinský vyšel ze secesního symbolismu, to znamená z takových poloh, které měly smysl pro takové hlubinné, tajuplné trošku záležitosti, a ta jeho forma, způsob a stylizace byla hodně secesní. Potom, když nastává jeho, nebo takto v průběhu jeho kozlovského období, což byl interval časový mezi lety 1895 a 1919, to znamená, to byla ta doba, kdy on jezdil na Kozlov, tvořil vlastně hodně Weyrichovu rodinu nebo prostě krajiny tady z tohoto regionu. Mimochodem, tady ta jeho tvorba z tohoto období je považována za to nejlepší, co vytvořil. Takže v téhleté době se do toho jeho takového největšího srdcového symbolismu vpravuje, řekněme, více realismu, takový smysl pro reálný život. Pořád tam ale zůstává nějaký takový jako tajuplnější nebo náladový podtext. Potom v průběhu druhé dekády 20. století se ta jeho forma dost výrazně mění a do té jeho tvorby proniká takový vitalismus a taková šťavnatost, až řekli bychom smyslovost. A jistě víte, že tahle ta skutečnost souvisí s tím, že on vlastně
objevil jiný typ ženství, nikoli takové ženství, kterou představovala ta jeho první manželka Ella, což bylo takové lihé, křehké, poetické ženství, tak jemu se do života dostává Anna Procházková, která představuje právě tu vitalitu, takovou jako životní šťavnatost. A vitalitu, jak to nerozumím, spíš každý si to tím své představí. A tady ta smyslovost je patrná vlastně až v průběhu celých těch 30. let, do jisté míry ve 40. letech a potom ještě ve 40. 50. a vlastně až do jeho smrti v roce 62. Bych řekla, že nastává takové umělecké sklidnění a on klade velký důraz na, řekněme, takové dekorativní záležitost, takový dekorativismus, který proniká do jeho tvorby. Takže abyste si uměli na naše díla nějak to zasadit do toho kontextu, tak to za mě. Budu mluvit o fénole této výstavy, o babičce Šálu, kterou máme tu čest tady vystavit. Vystavená je vlastně od roku 1907 úplně poprvé a 100 let byla nezvěstná. A já tady vám alespoň ve stručnosti povím příběh samotného obrazu a příběh té portrétované osoby babičky v šálu. Mám ráda genealogii, takže se ráda dívám do matrik a hledám to, co je v matrikách zapsáno, ale třeba lidem skryto. A to je i příběh babičky v šálu. Jejíž životní osudy popsala na stránkách vzpomínky z mládí její vnučka Ela. A tak já jsem se pokusila dohledat ty informace i v těch matričních knihách. A její osud je pro mě fascinující a v jistém smyslu i inspirující. Takže příběh babičky. Babička se narodila Březové nad Svitavou, ve Svitavce, teď to říkám něco přes samo úplně, ve Svitavce byla nejmladším dítětem, její maminka se jmenovala Babička, říkala se Babička, a přivydělávali si tyto ženy tím, že chodili vařit, nebo chodili vypomáhat na různé svatby, vyčesali nevěsty a podobně, byly to velmi ženy pracovité a velmi šikovné. A mladá Josefa Dapéciová se dostala do jednoho mlýna, kde měla pomáhat právě v kuchyni a sedení hospodářství. Zahleděla se do mladého mlynáře a prostě vykvetla tam mezi nimi láska, které ovšem mlynářová maminka nepřála, protože si přála, aby se mlynář oženil s jinou mlynářskou dcerkou a spojili se tak nějak ty majetky. Mlynář netušil, že Josefa už pod srdcem nosí plod jejich společné lásky a on tedy neustál tlak té maminky a oženil se s dívkou výrazně mladší dívkou. A když se dozvěděl tedy, že bude otcem, tak prý toho litoval, když se narodil synek, který dostal jméno Vincenc, tak dokonce navrhoval, aby spolu utekli do Ameriky a podobně, ale Josefka se rozhodla, že půjde cestou svobodné matky. Takže, což tedy v polovině 19. století rozhodně nebylo nic snadného pro tu ženu. Do cesty potom jí přišel od několik let později další muž, kterého tak trochu ty mlynářky nastrčily do toho života. A ona se tedy chtěla vdát, nebo měla být svatba s tím mladým Švítrnokem, jak se ten muž jmenoval. Ale opět se tedy o život přihlásilo děťátko dřív, než byla svatba. Narodila se dceruška Josefa a Ela vzpomíná nebo popisuje, že už byly svatební koláče napečeny a ten mladý tatínek, budoucí ženich, se utrhl nějak na plačící miminko v kolébce, což pro Josefku bylo velmi bolestné zjištění, že a prostě se domnívala, že pokud se takto chová před svatbou k vlastnímu dítěti, jak se potom bude chovat po svatbě k tomu chlapečkovi, který není jeho. A tak se tak bála toho, že by svým dětem připravila nešťastný osud, že řekla ne a zůstala dvojnásobnou svobodnou matkou. A to opravdu nebylo jednoduché, lehké postavení. A nicméně
tento osud ona si, to rozhodnutí si prostě nesla a svůj život potom strávila nebo zasvětila výchově těch dětí. Vincenc dokonce vystudoval s podporou tedy svého otce. Tragicky zemřel ve 40 letech, takže ona se dožila i v smrti toho milovaného syna. A potom žila v rodině své dcery Josefy, která byla maminkou Eli Švabinské. A celý život na tu svoji první lásku, na toho mlynáře, vzpomínala. Takže tady je příběh její v nějakých hrubých jenom rysech a teď příběh toho obrazu. Max Švabinský dostal nabídku nebo objednávku od jednoho švédského sběratele umění, aby vytvořil portrét stáří nebo staženky a on si za model zvolil tedy babičku své ženy Eli a v roce 1903 tedy vzniká tento obraz v podkroví kozlovské chaloupky pod střešním okénkem, kde ona se dávala v křesle, které tam dodnes máme dochované a vidíme, jak dopadá na její šediny a na hřbet jejich rukou to svrchní světlo, osvětluje tedy to, ty šediny a tu brázčitou tvář. A já za tím čelem, nebo za tou brázčitou tváří vidím to smířené a už pokorné stáří. To je moje projekce, prosím. To je to, co já tam vidím, ať si tam každý najde své. Ale já tam vidím opravdu tu pokoru, tu moudrost, tu hloubku, to, k čemu člověk dochází na konci svého života. Ten obraz vznikl v roce 1903 a v roce 1905 Josefa zemřela. Ten obraz potom teda se dostal na místo svého určení, pak byl ještě v roce 1907 vystaven na výstavě v Benátkách a pak na 100 let zmizel, aby se v roce 2017 objevil v aukční galerii. Nad tímto jsme teda tady všichni zaplesali. Nicméně nemohli jsme toto dílo získat třeba pro naši sbírku, ale protože se dostalo do sbírky mecenáše umění, který je ochoten se o toto dílo podělit s veřejností a vystavit ho, tak máme tu čest ho tady představit v plné kráse. Takže to je příběh babičky v šálu. Velmi krátce k babičce, když jsme v roce 2017 se zúčastnili aukce, kde se babička dražila, tak jsem dostal dražební list s číslem zálohovaný za 1000 korun a věděl jsem, že musíme babičku vyhrát, protože to bylo číslo našeho domu. Tak to byl první signál. Pak se nám podařilo přes vánoční přání jednosměrně poslaný do Švédska se skontaktovat s tím, kdo objevil ve Stockholmu babičku zaprášenou, zanedbanou, renovovali a pak se rozhodnul v tom roce 2017, že chce jí vrátit zpátky do Čech, protože rozhodně do Švédska nepatří a do Čech patří. Jsme moc hrdí na to, že babička je tady prezentována. Po dohodě s paní ředitelkou jsme nechali udělat pěknou malou kopii. Technologie to dneska dovolují, je to fotografie na plátně, takže to vypadá jako malovaný a je to v kozlovské chalupce vystavený. A ještě musím poděkovat moc paní ředitelce, že se zasadila o to, že to střešní okýnko, který vrhá ten nádherný stín na babičku, takže to se vrátilo zpátky do té střechy. Toť vše, ale jsou tady i jiný zajímavý díla a člověk kolem jich projde a moc si jich nevšimne, protože jsou maloformátové. Na samém začátku jste procházeli kolem pohlednice, kde se Max namaloval pod žlutým slunečníkem. Je to dopisnice, která byla poslána Jiří Třebovi a byla poslána doktoru Sausovi. No tak jsem pátral, kdo byl doktor Saus. Byl to gynekolog pražský, Jindřišské ulice, který psal básničky v němčině. A říkal jsem si, kdo ví, jak ten doktor Saus vypadal. Existuje nádherná knížka, která pro lidi, kteří se zajímají o dílu Maxe Švabinského,
jmenuje malířský a kreslířský dílo, ale bohužel je zpracovaný od jeho narození do roku 1916. A tam je Stockhaus vyobrazený a je u toho napsaný dílo nezvěstné. A náš poslední přírůstek do naší sbírky je Hugo Saus. Zvěstný. Tak se můžete podívat. A jestli je někdo, a rozhodně tady je spousta erudovaných lidí, tak bych potřeboval poradit, protože tady zezadu je napsaný, že se jedná o CO, takže asi kopii, ale Zuzana Švabinská potvrdila, že bylo vydáno malý omezený počet pro přátelé lože Hugo Sause a podpis je mistrem originální. A já nevím, jestli to je kopie, kopírka určitě to nebude, anebo jestli to není zmenšená kresba úhlem. Děkuji za pozornost, to je všechno. Výstava je taková netradiční v tom, že my jsme tedy nejdříve vydali nějaký katalog, připravili jsme teda samozřejmě tu výstavu v nějakém objemu. A v průběhu té výstavy se mi ozvalo několik sběratelů. Většinou s velmi překvapivou nabídkou. Mám také nějaké dílo Weyricha nebo Švabinského, které ještě nebylo vystaveno, nechcete si ho půjčit? A možná by nějaká galerie řekla, ne, katalog už je uzavřen, ale já říkám, no jsem s tím, i kdyby to mělo být na pár dní. Takže prosím vás, kdo máte ten katalog, tak my už jsme k němu vydali dodatky. Je tam 5 věcí, které se do katalogu nevešly. A pojďme se podívat na příběh Tomáše Garrigue Masaryka. Tak, jenom objasním tedy, jak k tomu setkání došlo. David Cvička, zde přítomný, mě napsal, že jedna jeho známá má doma taky něco od Švabinského, jedná se o autoportrét, jestli bychom ho nechtěli vystavit. Tak samozřejmě to mě zaujalo, když se jedná o originální kresbu, napsala jsem té paní, spojili jsme se a ona mi poslala fotografii vlastní obývákové stěny, kde po stranách televize visela díla dvě. Na jedné straně jsem viděla ten nabízený autoportrét, který je sám o sobě velmi půvabný a je na tom sloupku za vámi. Ale vedle, na druhé straně, viselo něco, co když jsem viděla, tak jsem doslova málem upadla, protože si říkám, je to to, co si myslím, že to je. To je skica k oficiálnímu portrétu Tomáše Garrigua Masaryka, která visela za první republiky ve všech úřadech a školách a známých dřevorytů. Takže jsem okamžitě zavolala na číslo, které bylo v tom e-mailu uvedené a paní mě potvrdila, že ano, to je ta skica. Nikdy jsme ji nikomu nepůjčovali, nikdy ji nikdo neviděl, ale jestli chcete, tak se stavte, my vám ji půjčíme. Takže takhle nějak ve stručnosti jsme získali teda kontakt na majitele této nádherné studie a dokonce známe i okolnosti vzniku té studie, protože ji popisuje Ela Švabinská ve svých vzpomínkách z mládí. Já si tady jenom nalistuju ten citát, aby byla přesná, nebudu to číst celé. Ale ve chvíli, kdy máte před sebou dílo a víte přesně, i za jakých okolností vzniklo, tak pro mě je to o to víc vzrušující. I Max, uchvácen vlnou národního nadšení, radostně spěchal po několik dnů na hrad, kde v časově přesně vymezeném termínu od 8:30 do 9:45 ráno portrétoval prezidenta Masaryka. Jen málo dnů, snad jen dva, dle zápisu jen 6. a 7. leden, stačili k nakreslení hlavy, rukou a proporce celé postavy. Po nutných přípravách a studiích pak byl portrét v únoru během 10 dnů vyryt a připraven k tisku. Takže víme přesně, že 6. a 7. ledna 1919 Švabinský běhal na hrad, kde Masaryk jistě zatěžkán s budováním státu na chvilku postál, aby ho Švabinský zachytil a tak vidíme, že opravdu tam jsou portrétní rysy v té tváři.
tělo, ta figura je nějak navozená a zbytek už je opravdu velmi hrubě naskicovaný, protože to si už mohl Švabinský dotvořit v ateliéru. Takže to je příběh vzniku oficiálního portrétu Tomáše Garrigua Masaryka. Čili ranní lovy jde o zpodobení bohyně lovu Diany, tedy ve velmi skromném oblečení. A co je na tom úžasné? Jednak je na tom vidět, že ten Švabinský v roce 1911, nebo z tohoto roku ten grafický list je, začíná přecházet od té nivé Eli, té šťavnaté Aničce, protože ty tvary těla to budíš nasvědčují. Budou to samé počátky, ale tam někde to zřejmě koření. A to je jedna zajímavá věc. A druhá zajímavá věc, to je vlastně antická mytologie v Kozlově. To mě teda nepřestane bavit, protože když to podíváte, tak ten svážek, na který ona nakračuje, to je prostě české takové nějaké drápelí, to je takové nějaké třáčí, křovisko české. A ona nestřílí na žádnou rajku, ona střílí na toho bažanta, čili on jako velice nápaditě originálně a pro mě sympaticky umístil antickou bohyni prostě pod nějakou kozlovskou mes. V další místnostce uvidíte jeho náboženské výjevy. Je tam pieta, kozlovská pieta, kdy ten motiv oplakávání Krista zasadil pod okna Pecháčkova statku. Ela na to vzpomíná, že Švabinský takto tvořil pod dojmem úmrtí té zmíněné babičky. Zemřela v roce 1905 a on se tímto tématem, tou pětou zabýval na přelomu let 1906 až 1907. Sama píše, že se s tím trápil, že mu to nešlo. Zkoušel to v akvarelu, zkoušel to v grafice, zkoušel to v olejomalbě a potom od tohoto tématu ustupuje a zase se vrací k té přírodě a k těm mytologickým výjevům. Ty náboženské motivy mu prostě úplně nebyly vlastní, i když se tedy ještě později ve velmi pokročilém věku k němu vrací. Takže to uvidíte tam, kozlovskou pietu, zase spojený tady s naším Kozlovem. A pak vás chci tam ještě upozornit na pejska Jelivášev. Uvidíte na té pětě uvidíte pejska, není to tak nějaký náhodný pejsek, je to pes, který do rodiny přišel asi v roce 1907, kdy ho pan starý sitař, nebo řečený Pecháček, zakoupil ve Zhoři a protože si ho rodina oblíbila, tak Max ho potom věnoval Ele. A pejsek 16 let nejenom, že pobyl v rodině, ale byl důležitým modelem. A když jsem si zalistovala knihou soupis kreslířského díla, za které ještě jednou tady děkuju, že to je úžasné dílo, tak těch jelivášů je tam tolik, ale tolik, že skoro mám chuť tady udělat výstavu jelivášek díla Maxe Švabinského. Protože to byl opravdu vděčným modelem. Vejrych byl nejenom lidský úplně jiný typ, ale on byl umělecký úplně jiný typ, je to zřetelné. Zatímco Švabinský byl kresebný, tak Vejrych byl totálně malířský, který tak budoval obrazy barvou, stínoval a tak dále. Ta linie je u něj každopádně druhořada. Zatímco Švabinský byl takový bravurní, asertivní, naprosto přesvědčivý, tak Vejrych byla zřetelně slabší osobnost, byl takový více nejistý, v té své tvorbě dramaticky víc hledal. A asi myslím si, že to je vidět i v těch obrazech, já to tam vidím, jak by těžko říct. K tomu se ještě dneska dostaneme. Ale ještě jedna věc, kterou bych chtěla říct. Já jsem mluvila o tom, jak se tvorba Maxe Švabinského do nějaké míry vyvíjela a proměňovala se. Ale při té příležitosti jsem zapomněla zdůraznit, že Švabinský kořenil zcela v konzervativnější takové tradicionalistické malířské pozici. A kolem Švabinského šly všechny modernistické proudy a on si jich vůbec nevšiml. Ty ho zanechali úplně prostě nedotčeného. On v tomto smyslu byl takový jako staromistrovský. Úplně jiný je Vejrych, který, já si to i představuju tak, jak ten Vejrych byl trošku nejistější, neměl prostě tu samozřejmost toho, ten silný dopřední tah, který teda ten Švabinský měl, tak on víc hledal a víc si všímal toho, co zrovna prostě tak říkajíc běželo. To znamená, ty modernistické proudy mu mnohem více říkali a vlastně ta jeho tvorba je ve srovnání s tvorbou Švabinského mnohem více moderní.
Vůbec tím nechci říct, že je lepší, horší nebo nějaká. Ona jenom má tu jakost, že je mnohem více moderní a my potom uvidíme v kulturním centru, že v těch 30. letech vlastně se dopracuje Weyrich vlastně totálně modernistického výrazu, který mu bude velmi sedět, ale v okamžiku, kdy se toto stane, tak on vlastně krátce na to zemře, takže nebude moc tady ten moment jakoby v tom svém díle ještě příliš rozehrát. Takže tolik. Tady bych chtěla upozornit na to, že tady máme krajinné výjevy z Kozlovska a okolí a paní ředitelka v některých momentech i dohledávala přesně místa. Máte tady obrázky přesně míst, odkud je to vmalované, kde vlastně on stál a to se našlo skutečně podle těch obrázků, tak to může být zajímavé. A pak bych chtěla upozornit tady na ten velkoformátový obraz Litomyšlského náměstí je z roku 37 a v roce 39, tedy Weyrich od roku 57 umírá předčasně. Chtěla bych tady říct, ten velký formát zase pro něj tak úplně neobvyklý není. On měl ten rozmach takový jako malířský velkorysý, řekla bych, takže tomu celkem sedělo. Chtěla bych upozornit na docela zajímavou perspektivu. Pořád mudruju, odkud to ten Weyrich maloval a vychází mi to z toho, že on to musel malovat z nějakého horního patra zlaté hvězdy. Jako to je tak jedině možné. A jinak je na tomhle i vidět, že Weyrich měl velký smysl pro intimitu. Zatímco Šlavinský byl silně takový monumentální a i malé věci Šlavinského mají monumentální charakter. Tak Weyrich to měl spíš obrázek, vytvářel takové intimnější obrázečky pro komorní vnímání. Sice to náměstí tady je celkem rozlehlé a velké a tak dále, ale všimněte si třeba tady toho rozkošného místečka, kde ti dva pejsci se nějak seznamují, nebo nevím, to bych nerozhodila. Je teda pravda, že on asi to tam má i z kompozičních důvodů, protože když si představíte, že by to tam nebylo, tak to strašně se sploští a bude problém, bude tam prázdno. Takže no nicméně on tam mohl dát nějaký seriózního pana starostu nebo někoho, ale dá tam ty dva pejsánky, které prostě vysnívají potom tak intimně. Tadyhle v těch partiích dostává ten obraz až takový jako žánrový ráz, takového žánrového obrázečku, jakoby každodennosti něčeho mimořádného, ale prostě ne, na náměstí, takže tohle to se mi mimořádné.